firmy, které nedokázaly vytvořit zisk do teďka, tak to budou mít v podstatě o to těžší ho vytvořit. Za mě jeho v podstatě nevytvoří. Takže toho, čeho jsme teď svědky, že reálně se odděluje to zrno od toho plevu a vlastně ty firmy, které mají opravdu kvalitu, tak to je ten case, o kterém mluví Dan. A ty, které prostě doteďka nebyly schopny vytvořit zisk a pojídali peníze a ty peníze byly peníze akcionářů, tak vlastně to je jejich konec. Takže jsme svědky situace, kdy si myslím, že některé stoky, které byly star na přelomu minulého roku, v podstatě v době expanze toho fiskálu v Americe, kdy vlastně prezident rozdal ty covidové šeky a ten trh pikoval, tak některé stoky si myslím, že se jako nikdy nevrátí. A to je, myslím, takový wake-up call pro ty klienty, respektive pro ty investory. Takže to je vlastně to, proč to jsou ty firmy, které já šortuju. No a přesně tomu taky odpovídá to, co se děje na těch trzích, jo? Protože trhy padají a jo, někdy ten důvodem je ekonomika, když ekonomika prostě se propadá nebo stagnuje, což si myslím, že není tento případ. Někdy třeba jako v roce 2008 je centrem problému finanční segment, sektor, což taky není tento případ. Dneska je centrum problému, bych tak řekl, Silicon Valley, což je vlastně spousta těch v moderních, v uvozovkách inovativních nebo technologických firm, které již ceny byly vyhnané prostě do extrémních výšek tady tou covidovou bublinou nebo tou spekulací během covidové bubliny, ale za poslední rok klesly možná o 75%. Jo? A tím, jak ten sektor je velký a jak v něm bylo nakoncentrováno spoustu investic, tak to sebou táhne dolů celý trh. Jo? Proto taky ten Nasdaq klesá víc než S&P 500, a proto taky zahraniční trhy, jako třeba německý nebo japonský, klesají ještě méně než ten americký. Takže já si myslím, že ten hlavní problém na těch trhů dneska je, že se vlastní váhou hroutí ta technologická bublina, kterou tady jsme měli před za poslední 2 roky.